Hlavním rozhodčím je pan Jaroslav Petřek a k ruce má sbor ve složení Petra Šantruhova, Jan Volga, Petr Sismák a trať stavěl inženýr Jaroslav Hel ve spolupráci s Jaroslavem Petřekem. Tajemníkem závodu je Václav Políček a ředitelem inženýr David Lejíček. Klisna Cinta je plemene českomoravský belgický kůň, je to světlá ryska, zapsaná v plemene knize českomoravského belgického koně s pěkným výsledkem 7,4 bodů a 7,3. Její chovatelem je Rudolf Hadušek a majitelkou Olga Vysoková. Tato klisna je po otci Kalmo, co si také českomoravský belgický kůň logicky, a matka Cilka v obci Margot. Takže to je úvod této klisny. Asi každý chápe, že tyto soutěže mají svůj chovatelský význam, protože chladnokrevní koně jsou hodně pracovní, kteří vlastně vznikli původně z těžkých rytířských koní, kde nosili tady ty těžké rytíře, kteří mohli být až 100 kg, takže logicky potřebovali hodného koně. Dokonce jsem se nedávno dočetla, nemám. Ale když ho budu mít, budu zvolit. Kdyby bylo zle, mám píšťalku, jo? Že šajští koně, co jsou takhle chladnokrevníci, angličtí, tak to byly také rytířští koně a ti rytíři si je do boje vlastně vodili na ruce a sedali na ně až ve chvíli, kdy byli tady v tom brnění a šli bodovat. To je taková zajímavost. Nicméně kůň byl kdysi velmi vzácné zvíře a pro práci v zemědělství a podobně byl příliš drahý, takže vlastně do tohoto využití do dopravy, případně do zemědělství, se dostal až někde kolem 16. 17. století, takže poměrně pozdě. Protože do té doby si ho obyčejný sedlák dovolit nemohl. Dělali se tyto práce spíš s dobytkem a ke koním se vlastně zemědělci i dopravci dostali víceméně až v době, kdy přestalo mít to vojenské využití, tedy po tom, kdy byl vynalezen střelný prach a způsob boje v brnění, kdy vlastně jela řada oprněných, já tomu říkám, že to byli lidi v podzemě, to tak většinou dopadlo, když spadl na zem, už se nezvedl a bylo po něm. Takže jeli v řadě proti sobě, kdo byl silnější, tak ten teda vyhrál, ale ve chvíli, kdy se vynalezly střelné zbraně, tak tohle byla velmi dobrý cíl, protože to neuhlo v kulcovkách a začaly být potřeba pohyblivý koně a způsob boje se změnil, když tyto koně se přesunuly do oblasti dopravy a později do oblasti zemědělství. Máme možná pocit, že zemědělství byly dávno, ale není to pravda, vlastně do zemědělství jako takového se koně dostali vlastně až nebo ti to koně vlastně až jako poslední. Takže my teď čekáme se na zvonec. Mám pískat? Nemám zvonec. Zvonila bych nemůžu. Zavolejte Ježka na start. Já už jsem ho teda jednou volala, ale zavolám ještě jednou. Poprosíme pana Miroslava Ježka s Citou. Jeho klisnu už jste představovala na start. Omlouváme se, ale nedostal se ke mně zvonec, takže se mu nezvonil, on to neslyšel, ale nicméně ho prosíme ještě jednou. Takové dětské nemoci každých závodů, ale on už nám to za chvilku bude úplně perfektně. Ještě jednou, Miroslav Ježek. Prosíme ho na start.
sloupa, že? Ne. Že až 10 sloupa, není. Prosím, po připomenutí těch spadných klubů. A ještě připomínám, v podstatě to je vzkaz od sboru rozhodčích, vzhledem k tomu, že velmi silně fouká, tak pokud vám spadne klobouk až za cílem, nebo pokrývka hlavy tedy, za cílem, za startem, omlouvám se, pokud spadne za startem v průběhu jízdy, tak to neřešte, nebude to hodnoceno jako chyba, protože v tom dnešním počasí to asi byste museli mít přibité hřebíčky k hlavě a ještě by to možná nepomohlo. Ještě jednou, Miroslav Ježek, sklisnou cita. Takže Miroslav Ježek dokončil svoji jízdu jako první startující. A teď nevím, jestli mi někdo přes vysílačku nahlásí čas. Já jsem tady něco řešila, tak jsem si nevšimla, že byl vyloučený. A poprosím tedy dalšího startujícího, kterým je Jan Francisci starší, s koněm Perla, aby tedy přijel do kolbiště.
Jan Francisty starší, přijel z Krupiny ze Slovenska, takže je to jeden z těch slovenských závodníků. Za přeženou má Perlu, což je Belgička, narozená v roce 2009 po otci Batis, matky právě de Moulin, po Enk. Mohli jste ho tady vidět i před rokem. Českomoravský belgický kůň je typický tedy především pro Moravu a jižní Čechy. Na Moravě se s kovem začalo už někde v roce 1879 v Čechách, asi tak zhruba 3 roky později. A zpočátku zde bylo prováděno převodné křížení klister, které zde v té době byly importovanými belgickými chladnokrevníky na Moravě, spíše ardenskými v Čechách, hmotnějšími Řeci, holandskými a belgičtími. Mezi světovými válkami byl tedy chov omezen a další tedy šlechtění pak následovalo až po válce. V Čechách i na Moravě vznikly tedy i kvalitativně jiné koně vzhledem k tomu původu. Nepříznivě se projevily tedy události druhé světové války a později se ta krevní základna. Vzhledem k tomu, že byly koně ze zemědělství úplně téměř vytlačeni, tak došlo ke spojení chovu moravského a českého belgického koně. Dosažený čas je 190,22 vteřiny. A tento čas dosáhl Jan Francisty starší z Kvesnou Perla. Další startujícím je František Kratochvíl s koněm Max. Takže poprosíme ho do koliště. Ještě jednou voláme Františka Kratochvíla s koněm Max. Jak vám ráda Maxe představila, ale myslím si, že je to vhodné, až bude v kolovišti. Nevím, jak je dobře slyšet na tom opracovišti, ale my
myslím si, že závodníci by měli startovní listinu znát, že vědí, kolikátí startují, a bylo by dobře, kdyby byli připraveni. Takže vypadá to, že už se nám do kolbiště blíží. Max je 9letý valach, chladnokrevný typ. Jeho chovatelem je pan Hrejk, majitel pan František Ratofíl. Známá je u něj matka, je to nymfa po ovci Zefír. Opět? Já nemám vysílačku pro kontakt se rozločími, takže tady trošku tápu, ale domnívám se, že vzhledem k tomu, že bylo zvoněno v půlce parkouru, že je tedy vyloučen pravděpodobně pro nedodržení tratě. Říkám to dobře? Dalším startujícím je David Janoš s koněm Bris. Bris Stádlecký je 9letý valach, plemene Slezský Norik. Chovatelem je paní Hlo Matyšová a majitelem David Janoš. A Bris Stádlecký je po otci Bris Slezský, známém Řekci a z matky Nagána, Monačo Salazar, což je tak velmi známý plemeník, který zanechal spoustu potomstva. Slezský Norik, jak už sám název říká, byl vyšlechtěn po oblasti Slezska. A sice na podkladě původních spíše teplokrevných koní, které byly vlastně překřižovány převodným křížením Norikem, který se tam dostal vlastně po solné stezce z Formany, tak se vůbec k nám dostal Norik jako takový, ale tady protože byli noričtí Řekci připouštěni na
jiný podklad než třeba v jižních Čechách, tak vzniklo úplně specifické plemeno. A vlastně vznikl takový kůň, který je velmi dobře adaptovaný na místní hornaté podmínky a také byly v době na začátku 20. století importovány originální norické kvisny. Hlavním cílem chovu sestry Norik je kladovený kůň dospívajících 5-6 letech, dalšího rámce s dobrým osalením, pracovitý, dobře ovladatelný, přiměřeného temperamentu, velmi dobrého charakteru, to my o sleských noricích víme, že jsou, a dobře živitelný a pohyblivý. Většinou jsou to ryzáci, tmaví ryzáci, často světlohříví, menší míře ryzáci, nebo potom se objevují také jako nevymělící pělouši. A dosažený čas Davida Janoše je 228,17 vteřiny. A plus 10 za chyby na překážkách. Zacouvání? Takže zacouvání. Dalším startujícím je Jaroslav Diblíček s koněm Matato, takže už nám přijíždí do koloviště. Je to norický kůň, hřebec, narozený v roce 2016. Chovatelkou je paní Svatoslava Richtrová, majitelem Jaroslav Diblíček. Je po otci White Tiger, známém hřebci, z matky Rona po Šu. Jeho původu ještě najdeme také Nojgota, a to na straně otce i matky.
5 vyloučenej. Pro nedodržení trestu. Takže to už je bohužel další závodník, který je tedy vyloučen pro nedodržení trati. A nyní přijíždí tedy Miroslav Šuhaj s koněm Borgis. Vítr je poněkud nepříjemný, já se omlouvám, když se odmlčím, tak tady lovím papíry po zemi. Takže připraven je Miroslav Šuhaj s koněm Borgis, je to slezský norik, narozený v roce, roce 2015. Je to Valach po otci Barmis, po Brysleský a z matky Glory po Nesan. Tento kůň má také v původu oblíbeného Štrajmura.
Takže celování úplně krásné. A máme v cíli Jaroslava Šuhaje s koněm Borgis. Takže toto spřežení strávilo na parkouru celkem 228,5 setin vteřiny a tuším, že to bylo bez chyb. Hlavní rozhodčí kývá, že ano, takže já jsem taky nic neviděla, takže hezká jízda. Dalším startujícím je Michal Vančík s koněm Nik. Už ho máme v kolbišti. Michal Vančík přijel z Hlučína, z Bobrovníku. Nik je 8letý slezský norik, je to hřebec. Chovatelkou je Kateřina Smolková a majitelem Michal Vančík. A tento kůň je po Načo Salazar a z matky Cora po Hugo, také velmi známém hřebci. A v původu po matce ještě Hubíra, který je také velmi známý, a po otci Nero Diamanta. Sleští norici jsou oblíbení, nechci říct, že mezi závodníky, ale všichni tito koně, nebo většina z nich určitě pracují buď v lese nebo na poli, to znamená, dělají to, čemu byli určeni původně, než je vytlačila mechanizace. V současné době se trošku vrací zpátky, hlavně tedy v lese, protože tam mají obrovskou spoustu výhod. Tam, kam dokáže vlézt kůň a odkud stahovat dřevo, ta mechanizace v životě nemůže. A zrovna norici jsou právě oblíbení hlavně v kopcovitém terénu, který je náročný. A oni to velmi dobře zvládají. Právě proto, že norik jako takový pochází z Alp, to znamená z hor. A vlastně už celý svým chovem, celý jeho vývoj je ovlivněn tím hornatým terénem. Odchov, prostě dá se říct, že všechno. Nika já znám léta, mám takový pocit, jestli u Vančíku nemají teď ještě víc žrádla než dřív, protože řekla bych, že se dost opravil. Teď tím nechci říct, že býval hubený, to vůbec ne, ale teď jeho krásně vypadá, že se má velmi dobře. Tak, teď se to povedlo, ale byla tady chybička. Bude 10 trestních bodů na couvání, protože na tom kůželi se to schodit musí a ty míčky, které jsou na těch sloupkách té maratonské překážky, ty se naopak schodit nesmí. A Michal Vančík tam do toho trošičku drbnul, takže spadl míček, který spadnout neměl. Nicméně je v cíli. Krásném čase 173,97 vteřiny plus 10, nebo bylo víc chyb? 10. Takže 10 vteřin bude za tu chybu, kterou jsem tady viděla, protože to mám na blízko. Tak dalším startujícím je Jaroslav Marván, který bude mít zapřaženou klisnu Marku.
Jaroslav Marvan přijel z Květné u Lanškrouna, mimo jiné, nebo u Lukové, ale je to kousek od Lanškrouna. Marka je vícemistrně v těžkém tahu v Pardubicích na přepočet váhy a Jaroslav Marvan byl třetí na mistrovství České republiky v roce 2019 v Pardubicích a také v Pardubicích jako druhý, jak vícemistr. Jaroslav Marvan patří k těm, kteří tedy jezdí rychle, tak doufejme, že mu to vyjde dobře. To o něm známe, že jezdí rychle. Marka je desetiletá českomoravská Belgička. Od chovatele Ladislava Zemana a majitelkou je Kristýna Václavková. Otcem této Kristýny je Markon po Mazur a je z matky Agra po Alan. Je ta matka má původu také Markona, což je stejný řemec jako má otec na úrovni pradědečka, takže zase se tam vyskytuje jeden hřebec z obou stran, jak ze strany matky, tak ze strany otce. Tak Jarin kromě toho, že má také firmu na lesnické práce a že přibližují i s koňmi mechanizaci, tak také má takový pidí úvazek na zemědělské škole v Lanškrouně, kde učí zápřahové, potahové práce, činnosti, se zapřahá s dětmi, učí, jak se to má dělat. Tak, tady se to také povedlo. Říkala, že to bude rychlé, 132,95 vteřiny a já jsem teda chybu neviděla, nebyla, takže čistý, takzvaně čistá jízda, zatím nejlepší. Dalším startujícím je Pavel Reichl s koněm Nadar. Zapřeženého má Nadara, což je slezský norik, hřebec, narozený v roce 2010, po otci Nonec z matky Nadia po Mír. Opět tam vzadu potom jsou norikoti a Nero Diamant. Thank you.
je on takový slabější, tak on to není, abych slyšel, on tak dítem to šumí. A Pavel Reichl s nadarem je v cíli. 161,24. V čase 161,24 vteřiny. Takže také pěkný čas a bez chyby. Takže bez chyby. Tak to na mě dělá dojem, že kdo dojede, tak je bez chyby. A nebo teda nedojede. Zatím to tak skoro vypadá. Těch chyb bylo velmi málo. Že je vidět, že to stavitelé postavili tak, že se to jet dá, když je pozorný kočí a dobře ovladatelný kůň. Dalším startujícím je Josef Hradec, koně Mendelin. Josef Hradec přijel z Dolního Jelení. Má hřebčín, který se jmenuje Mezi lesy, nebo jestli je Mezi lesy, úplně přesně nevím, ale znám to tam, je to také pořadatel závodu. A je mistr republiky Orbě letos i předloni a v roce 2018 mistr v těžkém tahu. Mendelin je hřebec, narozený v roce 2014 plemene Norik, po otci White Tiger z matky Lady po Noigov. Noigov samozřejmě má ve svém původu také Noigota, takže opět je to zase prochováno na tuto linii. Chovatelkou tohoto koně je Zuzana Juráňová a majitelem zemský hřebčinec Písek, je to tedy plemeník, který je u pana Hradce na při pouštěcí stanici. Noričtí koně pocházejí z oblasti Alp a své jméno získalo od názvu římské provincie Noricum, která v určité době zasahovala v podstatě až k jižním hranicím naším současným, tedy zabírala celé Rakousko, tady bude chybička, penalizace. A od toho tedy je to Norik, že tehdy ta provincie zabírala v podstatě celé území dnešního Rakouska. V českých zemích byl poměrně hodně používán. Hřebci noričtí k nám vozili sůl po solné stezce a to byla velmi důležitá obchodní stezka. A formani si rádi přivydělali za takzvané skočné svých hřebců, protože tahali většinou z hřebci. Jsou silní a tak během zastávek k těmto hřebcům přiváděli chovatelé na trase své klisny a tak vlastně se dostal Norik i k nám, především do jižních Čech a teprve později potom na Vysočinu a tak do těch dalších oblastí. Takže je dobře, že tleskáte. V každém případě tady bylo převrácení, takže předpokládám, že vyloučení.
Takže jenom se ujišťuju, je to samozřejmě vyloučen a můžu pozvat dalšího, máme všechno nachystáno. Jardo, prosím, kývni na mě, že můžeme pokračovat. Děkuji, takže pozveme Milana Blizňáka s koněm Basango. Milan Blizňák přijel z Klokočova. Basanko je 9letý hřebec, plemene Slezský Norik. Chovatelem je Jindřich Langer a majitelem zemský hřebčinec Tlumačov, takže je to vlastně kůň místní, kterého má pan Blizňák k dispozici. Je po otci Baramis, který je opět po Brysleský, tento původ už jsme tady viděli. V tomto původu najdeme i toho Štrajmura, o kterém jsem se už zmiňovala, což je hřebec, který dává, aspoň podle mého názoru a to, co jsem viděla na závodech, velmi charakterní koně, velmi pracovité koně. Matka Sangore je po otci Gor, po Gonet. I tady se couvání povedlo. Milan Blizňák právě projel cílem. 92, 86. S výsledkem 192,86 vteřiny. Byla chyba? Jedna chyba, takže se bude připočítávat 10 sekund za chybu. A posledním startujícím v formanské jízdě je Jan Francisty mladší s koněm Dodo. Jan Francisty přijel z Krupiny ze Slovenska, už nám jíždí do kolbiště.
pátek, až je nás málo, ale oni to nestíhají. Couvání je asi, bych řekla, ta nejnáročnější překážka tady, protože to je opravdu se velmi dobře musí umět, když jezdíme na závody klasické, které se tady konaly, tak tam se couvám drezuře, dneska už se v parkouru necouvám, tam je přesně vidět, který koně to opravdu mají hodně natrénované, projeví se tam ta ovladatelnost velmi silně. Tady se to povedlo. Jan Francisci mladší je v cíli. 212.01. V čase 212.01 setina vteřiny. Takže to je poslední závodník. Bylo to bez chyby? Ano, bylo to bez chyby. Mám to potvrzeno od sboru rozhodčí. A nyní tedy bude následovat zpracování výsledků. Potom krátká přestávka, protože musíme do vyhlášení mít tu přestávku podle pravidel. Ta měla být vyplněna programem tady z Tlumačova, z Řepčince. Nebojte se, o ten program nepřijdete, ale protože se nám to závodění trošičku urychlilo proti tomu, co bylo v plánu, tak oni nestihnou asi přijet úplně hned, takže budeme chviličku čekat. Takže já nyní počkám na zpracování výsledků a pokud zde máte děti, tak minimálně v té přestávce tam vzadu je připravit skákací hrad, kdybych byla menší, jdu taky. Takže klidně tam s nimi zajděte nebo je tam pošlete, my se zabavíme.